Od začátku hned po škole vlastně sdělujete těžké diagnózy pacientům. Vzhledem k tomu, že jsem dlouhou dobu trávil na pneumoonkologickém onemocnění, to znamená na oddělení, kde se staráme o pacienty s karcinomem plic, tak jsem sděloval závažnou diagnózu nebo tu fatální diagnózu vlastně mnoha pacientům. A takhle z těch několika pacientů si vzpomenu obzvláště na jednu. Byla to žena, řádově 47-48 let. Nikdo by do ní nikdy neřekl, že může být nemocná, protože to byla ředitelka nějaké větší firmy. Řekl byste, že ji potkáte někde v nějakém baru nebo v nějaké luxusní restauraci, ale my jsme jí bohužel sdělili, že má poměrně velký a metastazovaný nádor plic a že ji musíme léčit chemoterapií. Bohužel u této pacientky se stalo to, že žádná chemoterapie jaksi nepomohla v průběhu celé té léčby a pacientka během několika málo měsíců vlastně umírá. Co bylo takové dramatické a co si pamatuju vlastně do dneška, to je myslím ten důvod, proč si to pamatuju, je to, že ona do poslední chvíle, až do té chvíli, co byla na smrtelné posteli, tuto diagnózu nesdělila ani svým nejbližším, hlavně ani svému 17letému synovi, který za námi chodil a vlastně tu diagnózu po nás vyzvídal, ale my vzhledem k tomu, že pacientka si to nepřála, tak jsme mu jí do konce jejího života, nebo tomu synovi jsme do konce jejího života tu diagnózu nesdělili. Nyní se nacházíte vlastně v mojí ambulanci a je to ambulance, která se nachází vlastně v areálu nemocnice Kutná Hora, ale jsme soukromé plicní zařízení a zabýváme se vlastně poměrně rozsáhlou diagnostikou a částečně i terapií řady plicních onemocnění, ať už těch chronických a někdy i těch akutních. To, co by mohlo být tou pomyslnou záchranou pro tu naši pacientku na začátku našeho příběhu, je to, že kdyby prostě ona měla někdy nějaký rutinní snímek, nebo prostě při nějakém rutinním infektu by se prostě provedl rentgen plic k vyloučení zápalu plic, který by mohl být lépe vyhodnocen pomocí umělé inteligence, tak by třeba mohla být šance, že se to zachytí v nějakém počátečním stádiu a pacientka bude ještě, nebo u té pacienty nádor bude ještě možno odoperovat.